Ahoj, já jsem Aki a vítejte se na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. A Iris, dneska tady máme vánoční Venmaky oby. Velice se na to těším, protože teďka jsme jakoby v lobíčku, dalo by se říct, začátek. Máme tady krásnou atmosféru, tři postýlky, kde Venda chrápe, jo, jak zabitej, a i Maki. Máme tady hlavně dialogy, koho si chceš číst? A Iris, budeš číst? Dobře. Dobře. A few moments later. Jo, počkej, já se první. Dobře, takže. Pust Maki, nechce zažít dobrodružství. Ani ne, nechce spát. Ne, dobře, protože jsi normálně. To mě nezajímá, že chceš spát. Něco jsem slyšela venku, před naším sirotčincem. Protože my jsme sirotci. Já nevíš ti dál. Pojď se mnou podívat. Bože, a proč zrovna já na druhé straně máš Vendu, ten udělá cokoliv, aby se dostal ze sirotčince pryč. Dobře. Ne toho nikdy, on je divný. A k tomu mu smrdí nohy a to se sprchujeme každý večer. To není Bože, možné toto. Tak to jo, ale je to rychle. Venda, smrdí ti nohy, jo? Měl bys si je prostě mít aspoň dvakrát denně, jako styď se. Ne, ne, to je zbytečnost. Ale jako jak tady teda jako chrápu, jak děs teda jako. Chrápeš tam jak děs, aspoň, že tam nebyl nějaký zvuk chrápání. Takže tohle je pokoj jedna, Maki, Iris a Venda. Takže jsme v pokoji my tři, to je celkem dobrá kombinace si myslím. Takový ty problémy. Dobrá trojka, jako. Přesně tak, takže Venda musí číst. Dobře. Podichu, ať neprovodíš ředitele. No sama za sebe. Mám takovou chuť ti teď flaknout, že by se ti hlava otočila o 360 stupňů. Ale to bychom vzbudili všechny. Radši už pojď. Ředitela. Bože. Ale jak máte hrozně hezký outfity. Čiž na to takový prádílka. Jo, pyžámka, takovýhle mám něco pro mě, jako má Iris, akorát to má pruhy, jako bílo-růžový. Sice to moc nenosím, protože ten vršek se rozepíná, je mi to dost nepříjemný. Takže tak, jinak strašně se mi samotka. Tam bude určitě radikál. Já jsem čekal, že můžu tam taky, no nevadí, tak nic. Líbí se mi ty checkpointy, ty kukísky. Sirotčinec. Hej, ale celkem dobrý teda. Ty klozačky fungujou, jsou asi jako namrzlý. Počkej, počkej. Bože můj. Jo, dobrý, ne, rozbil se z kokos. Polární Express, že by Polární Express, počkej. Jo, cookies přijel. Polární Express, jako ten z toho? A few moments later. Filmu! Rychle, pojďme nastoupit. Co když je to bouda, nějaká past, jak nalákat děti na severní pol, aby tam pracovali pro Santu? To bych se ani nedivil. Holka, ty moc přemýšlíš, proč by to nikdo dělal? A navíc, kdo by nechtěl pracovat pro Santu? Fajn, tak já jdu taky. Počkej, kde je Pětka? Ne, ty jsi to spletla! Sorry, Pětka je tady! Sorry, ještě jednou! Ne, tak dobře, počkej, pardon, toho kukíska vlastně vždycky jsem četl já, že? Tak co, nastupujete? Tohle se vám může stát jenom jedinkrát. A už se nikdy nevrátíme. Počkej, ještě já čtu. No jasný. Nevím jak ty, ale já jdu. Klidně si jdi za smradlonožkou Vendou. Fajn, tak já jdu taky. Ježiši Kriste. Smradlonožkou Vendou. Dobře, koukám, že dál trajit nemůžem. To je cool. Prostě jdi do toho vlaku, teda tady asi budu cipat. Tady máme takový tady ten vlak, kdy tam jsou vlastně ty jídla. Tak. No myslím, že určitě teď budem chcípat. Ježiši Kriste, počkej. Ne! Noha! Kurňa! Můj bože, to bude nadlouho. Tohle bude hodně těžké, podle mě, takže pomalu, jo? Ježi, mě tam vždycky vadí, já musím jít prostředkem. Já jdu doleva. Prostředkem? No. Dobře. Jsem se ani nespavnula. Dobře, já už jsem dál trošku, jo? Dobře, jsem tu. Mi to usekne. Všechno mi to usekne. Prej, využijte Shift plus P pro lepší přečtení textu. Shift plus P? Jedna si můžeš takhle hejbat i s kamerou. Fakt, to je cool. To pak zkusím. Počkej. Jo, to vůbec třeba jsem nevěděl, jo. Ale ty se tam nejdřív dostaň. Jsou nervy, co? Ty vogo, jako prasa. Ujděte, já nechci umřít. No pojď. Dobrý. Počkej, Shift plus P. Oh, ježiš, ne, tak to je blitinko, jak to zruším, zrovna to stejný, tak to je blitinko. Jo, úplně to samé. Dobrý. Oh. Venda čte a Iris. Dobře.
Já se tak těším, jak pojedeme tímhle polárním vlakem na severní pól. Tenhle vlak se jmenuje Polární Express, ne nějaký polární vlak. Vaši, ty čteš mě, jo, takhle? Jo. Sakra, jak jsi sem se dostal. Tak to jsem zvědavý, jak toho to budeš číst tím hlasem. Slyš... Nebudu smát. Slyš... Dobrý, už klidu. Slyšel jsem vás v pokoji, tak to... Ne, to nezvládnu. Přečti si to. Ježišmarja, slyšel jsem vás v pokoji, jak jste mluvili o něčem venku. A o mně, ale to je vedlejší. Když jste odešli, tak jsem vás pozoroval, kam jdete, než jste dokončovali svůj rozhovor. Pokud jít, nebo ne. Tak jsem nastoupil do vlaku druhou stranou a teď jsem tu. Celkem víš, co nejteda. Tady mám Iris pak. Já si říkala, že tu něco smrdí. Doslova. Vendo, čichni si pak k nohom, jo? Upřímně, za to, jsi to ta, na to, že jsi totální idiot, tak si to docela vymákl. Dobře. Ty vole, co se mě furt tady děláte? No prostě dementa, bože. Okej. Cože, počkej, to byla šestka, takže sedmička dámhle. Cože, co tím chceš nazna... A pak teda Iris. Ty vaše hádky si nechte na zpáteční cestu do Siročince. Teď si pojďme vzít tuhle cestu. Jo, nevzít. Užít. Já tam vidím jakože vzít. No, no, dobrý, ta... dobrý. Ale no. Tady asi potom nesmíme šlap... Na to šlapnout a já jo, šlapnout. Jo, ty na to automaticky šlápneš, jo. Tomu se říká... Dement. Dobrý. Ježišmarja, mám teďka chuť celkem jako na mlíko, jak vidím ty perníčky. Jako vážně? Tak, teďka to musíme vzít ještě tady, počkat. Ne, jsme tady furt, jo, počkat, já jsem si říkala, že jsme se nějak vrátili. Kdo mi tam strčil? Ne, vlastně nikdo, protože je procházení, že jo, takže v pohodě. Kam ta holka leze? Iris, zeptej se jí, kam leze. Bože, vy nemáte pusu, nebo co? Ne. ne, jenže ty jsi vždy ten main charakter v obíčkách, takže by to bylo docela logické, že se zeptáš ty. Bože, fajn. Hej, ty, kam jdeš? Jepřík, kde je šestka? Počkej, ona je tamhle až. Shift jo, tak já dám teda ten shift P, jo, no si to dej, nebo jak chceš. Ježíš, jak se s tím pracuje takhle. No, můžeš. On letěl mi lístek tamhle tím oknem ven a musím ho najít, jinak se nedostanou na severní pol. Kde máme sedmičku? To jsem dělal to uvěny. Jsem já. Tady. Tak my ti ho pomůžeme najít. Dobře, osm je... Počkej, ty jsi zvona? Jo. Děkuji moc. Dobře. A devítka to je zase Iris, takže už dám shift P, to už nepotřebuju. Smradlavko, já ti říkám, že až přijdem zpátky do Siročince, tak ti na pokoji dám takovou dílu. Bože, nemůžu mít ani klidnou cestu na severní pol. Ne, v žádným případě. Přesně tak, smradlavé nohy, ty jsou vždycky součástí tě... příběhu. Ano, ty tě budou vždy doprovázet. Ano. Ježiš, kam to... Ježiši, Ježiš, a to je cool, jak my jsme malinký, to je roztomilý. Počkej, poodejděte, já si udělám fotečku hezkou. Dobře, udělej si fotku, my jdem teda dál. To je cool. Doprava nebo doleva, doprava nebo doleva, jdu doleva. Tak já jdu sem, uvidíme, jak to dopadne. Já tady mám, nevím. Já tam říš tam? Pod sebou. Taky. A, jsem... Dostal jsem budget a je tady ožralý Santa. Má to být asi radikal. To fakt? Počkej, já to chci vidět. Jo. A nevím, jak se pak ho tak mám dostat. Chudák, on tady. Asi musím dobře, dát tak dáme... reset. No, dej si reset charakter. Jdeme dál, co bude tady? Kam se dostaneme teď? Louskáček. No, kdo tady je? Kam dobře. Jsme se to dostali? Jsme ve vagonu, kde jsou nefunkční hračky, měli bychom si pospíšit. To je pravda, ty toho je. To je takový, já bych řekla, že i děsivý, takový ty divný hračky, co si budeme louskáček, je divná hračka. Takže... To jako jo, no. Tady koukáme, já jsem se něčeho dotkla, sakra! No, Iris, já taky teďko najednou omylem. Tam je co říká Iris, takže to musím přečíst stejně já. Tak já ti tam nechám prostor, a čti. Dobře, viděla jsem ten lístek letět ven oknem. Jo, počkej, ne, to kuky asi říká. Nebo... To je jedno, jo. Čtí. Viděla jsem ten lístek letět ven oknem nahoru. Můžeme to stínout, pokud rychle vylezeme tímhle oknem na střechu.
Počkat, ty tam polezem taky? Já nevím, ježišmarja, tady není místo vůbec. A já se spavnu teďko. Ne, jo! Do toho okna. Já jsem se spavnula už nahoře. Dobře. Vylezeme jakoby z toho Polárního expresu. Já jsem zase chcípnul tam nějak, nevím proč. To nevadí. Tady je, ježiš jo, stromečky zasněžený, musíme už tady chodit. Dobrý. Doleva. Ježiš, a jo. Doprava. Doleva a doprava. A sakra, musíte předbíhat, to je hrůza. Ano, musíme, protože ty seš hrozně pomalá. Za to já nemůžu, já se bojím, že umřu. Jo, a to je labirint udělaný jako... Okej. Vy jste zase nějak moc rychlý, sakra. Oh. A se ty zase nečekáš, hruzo. Ne. Celkem ten... Musíte, to je prdel. Jak jakože tady nějaký labirint. Jaha, ježišmarja. A hele, dobře. Máme tady zprávu. Kam zmizela Iris? Asi vyšla dřív, teď hlavně pojďme najít ten lístek. A pak tady ještě kukýsek vzadu a že... Jako každý rok na tomhle samém místě se vždy zaseknem, bože. To je vlastně to jezero, že jo? Já si to nepamatuju, já jsem to viděl snad jenom jednou a nikdy se mi to nějak extra nelíbilo, takže nevím. Je. Ježiš, to je moc rychlý. Kurně, já jsem spadl dolů zase. Uvízla pod vodou. Sakra, ne, padám dolů. Nevadím. No je to sakra, teda pěkný chlas, ti povím. Sakra, autou jsem blízko. Blízko. Kurně, já taky. Oh můj bože. Cože, jak jako nelíbilo? No nelíbilo, no. Já nevím, no. Já jsem to třeba taky animace. První rok, když jsem to viděla, tak se mi to taky nelíbilo. Řekla jsem si doprč, co to je, protože to bylo úplně něco novýho. Ale řeknu ti, jak prostě strašně moc dlouho let to nedávali, tak pak to bylo náhodou hezký. Dobře, co si budeme poslední dobou. Pak divný pohádky. Prosím tě, můžeš mi říct, co to tamhle v dálce je. Tak vlastně to je Iris. Podívejte se, tam je Iris, ale jak se tam dostala? To je jedno, musíme ji nějak zachránit. Já bych ji tam už nechala. Počkej, musíme tam zajít asi k ní jít. Jako fakt, nevím. Proč? Já bych šla tady doleva, jak máme jít, tamhle je. Kurně, ale já tam nedoskočím, nějak to bude muset jít. Podívejte se ze zdola, dobře, počkej, tak ze zdola. Tam nic není. Proč je tam Barbie panenka, bože? Co? Jdeme dál, Vendo, pojď. Máme to ještě spoustu před sebou a chceme slyšet rolničky. Rolničky. Já jsem to chtěl přeskočit a ono to nejde. To je trapárna. Bože. Jo, dobře, já jsem spadl dolů. Padej dolů, já si tady v klidu hezky pomalu přeskáču svým tempem, protože nikam nepospícháme, že jo? Teďka dokonce tady máme i led. Ono to klouže! No to snad ne. Dobře ti tak. To nechci skákat. Ne. Jak jako nechceš skákat? Odrábar je vyfič, já to potřebuju vidět. Mohla zmizet, já jsem přesto neviděla. Tak si počkám. Zmiz, huš, nechci tě už, huš, zmiz. Ještě mi začne problikávat, jako fakt. Já jsem to přeskočil úplně v pohodě, dobře. Nicmé, ještě máme zase zmrzlou Iris. Mě by se takhle spíš zajímalo, co se sakají stalo, že takhle zmrzla. Vypadla z okna. Já nevím, fakt nevím. Do prdele. No, jdu si jak srandu. Já jsem tady pod tím, já jsem tady pod tím. Tak ještě jednou. Já, doslova Iris píše, já se poseru. Tak ještě jednou, no, tak už možná. Dobrý, Anto. No, tak čti. Co tady máme, čtu. Tak co teď s ní uděláme, rychle musíme si pohnout, než bude pozdě. Hele, klid, pořád se směje, takže v klidu. Pravda. Bože. Ty jsi fakt deben. Přemýšlejme, bože. Stačilo by, že bych tady takhle měla takhle tu lampu lucernu a že bys Petě dostala. asi ne, no. Jsme chodíme, že po veselé Váno. Ty vole, já fakt Vánočky. Dneska jsem neběhlo, ty vole, v tom skákání. Maky je úplně mimo, no. Já doufám, že si to užíváte na Štědrý den, že aspoň se vám zlepšila náladu předtím, než si rozbalíte dárky, protože ty vogo, to je... hrozný. Dneska mi to opravdu nejde. Dobrý, veselé Vánoce.
Tyba, už jsem myslela, že spadnu zase. Už zas? Dobrý, co máme dál, Benda? Tak dámy, prosím, uklidněme se, něco tu mám, co by možná mohlo pomoct. A to je? Můj ultra ružovej blasovej fan? Blaster fan, prosím. Jo, blaster fan, to jsem neviděla. No tak už to zapni. Doufám, že to pomůže. Upřímně, kam mi zapojil ten fan? To má na baterky? Nevím. Nebo to odkud to vytáhnul? Ty vole, já jsem nemihlo. Ano seš, to jsi sama řekla, Maki. To už není normální, prosím. Já za to nemůžu, já fakt za to nemůžu. Prej, Polární Express je kouzelný, takže vše se může stát a máš to. Jo, funguje to, ale ještě se neprobírá. Jo, ještě se neprobírá. Logicky, její tělo je ještě zmrzlé, než se probudí, tak ji někdo vezme na záda. Vendo, ujmeš se toho? Co? Proč já? Protože jsem to řekla, smradlenoško. Ježiši! Dobře. Můžu ti tak taky říkat. Ne, protože mě nohy nesmrdějí. Mě dneska krásně to ověříme. Vyber správnou cestu, Vyber prostřední a zkusíme vlevo. Ne, je to chyták, Vendo, vlevo to není. Tak to bude vpravo. Jo, mám to. Skvělý. Ježiš, jej fakt nesu. Jako růžovou princeznu. Kaž. Já se spíš říkám, že jako jestli náhodou nebude nadávat na to, že mi smrdí za ty nohy, no. Ale nevidím, jdeme tady po takových sněhových krách, Vážně, tenhle level jste mohli normálně projít bez skákání. To si děláš srandu. Vás se nám tady tlemí. To vážně. To je sviňárna tohle. Ježíš, ale tak tohle hodně hezký ty nálepky. Jak jsou udělaný, to je fakt hezký. Tak, a co máme tady? Podívejte, nějaké dveře. Možná nám někdo pomůže. Nebo je to cesta k vlaku? Cesta k vlaku je opačným směrem, ale už nemám sílu tě pořád poučovat. Bože, zkusme přemýšlet jako Iris, kdyby tu byla, myslím si, že by řekla, že pojďme dovnitř za dobrodružstvím. Díky bohu, že tu není. Přestaňme se tu hádat, jdem dovnitř, ticho už. Ano, jak jinak, tak jsem tam. Santová vesnička! My jsme Santově vesničce! Dobře, no, tak dement. Rychle, pojďme zkusit najít pomoc. Nedotkněte se bílé barvy. Nikdy jste se nedotknul. Bílé barvy, ona myslela i ten nápis. Ježiš! Ty vole! Dobrý, no. Tak kam půjdem do jaký to? Já tam dovnitř musíme, aha. To je super, že jsi to věděla, skvělý. Super, nadjete tlačítko. Nadjete. Nevím, jak ho mám nadjet, ale dobře. Předjet. Díl na 1, 2, 3, 4 a musíme teda hledat tlačítko, okej, počkej. Tak čteme. Ještě tady číst, no. My jsme vážně v Santově dílně, ale kde jsou skřídci? Přestaňte řešit, kde kdo je, pojď mi někoho rychle najít, než nám tu Iris chcípne. Myslím, že z těch noh už by dávno chcípla. Podívejte se, tam je Santa, ten by nám mohl pomoc! Bože můj. Je, hele, tady máme krásnou fotku, čumno, to je tak boží, to je roztomilý. Fotku? Nahoře. Nahoře. Ah. Spradlavý nožky má ráda. Vážně je ten Santa má baťoch vans? Ano. Dobrý, a máme kam tady jdete, zase no? Sklady, tady máme čas do Vánoc. Myslím, že máme jít tady, Maki. Já vím, a myslím, že máme jít asi tady, hele. A teď máme přece button. A jo, asi pravda. Ale asi přečteme nápovědu. Jedno světýlko je odlišné od ostatních. Jaký světýlko? Nemám páru, hledej světýlko. Já nevidím jaký. Jo, nahoře! Zelený! Okay. Tady. OK. Nebo ne? Ne, nahoře je taky světýlko. Ha, vidíte, je to žlutý nahoře, vole, ne zelený, žlutý uprostřed. Sorry, no. Ticho. Dobře. Konečně už bude víceméně příběhové, než parkour. Okej. Tak jdeme číst. Santo, prosím, pomoz nám. Iris omylem spadla do ledové vody a je celá zmrzlá. Nemůžeme jí probudit. A proč bych to mal robit? Proto
protože jsi Santa a Santa dělá dobré věci. Nechceš snad sám být na listu zlých? Bože. Můžem projít dál? Jo. Jo. A co keď nie som Santa? Co tím chceš říct? Však máš oblek, vousy, čapku a vše, co Santa normálně nosí. Cože? Ježišmarja! Cože? No. Ty nejsi Santa? Ty jsi ďábel? Utíkejte! Ježišmarja! Ježišmarja! Venda tady, já úplně, ty vogo, co to mám za ksicht, Venda tady bere vidle a Jenis tam už je pod stolem a Kuky tamhle v nějakým portálu a Vendočti Santu. Teda. Či v portálu, kde je portál? Nahoře. Jo, a jo? Že pomoc? Dobře, a co on? Ha, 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 můj plán se darí. Na falešnu vianočnu dědinu vždy skočí, já nevím, každé dieťa, každý rok, keď okolo idú, že sa nediví, prečo sa vždy na samom mieste s tým vlakom zasekrú. Dobře, neumím slovenský lidi, takže sorry, jo. To vůbec jediná... nevadí. Jediná Eris tady zůstala a, jo, a tady nahoře. Další otroci do mojej sbírky. Dobře. Ano. A to konec? O 9 let později, Vendo, hodně štěstí, počíst. Jo, počkej, to čtu vlastně já celý, okej. Okay. Milý Deníčku, píšu tu zase, protože jsou dneska Vánoce. Já je neslavím, ale to už ty víš, protože tohle píšu každý rok v tenhle den. Je to 9 let od toho, co se stal ten incident s mojimi kamarády. Pořád vzpomínám na ten teror v jejich očích. Chybí mi. Snažím se přesvědčit sestry ze Siročince, že to, co se doopravdy stalo, ale nevěří mi. Tak mě pořád berou zpátky, jsem na samotku. Všichni si myslí, že jsem blázen, ale já jim říkám pravdu. Našla jsem si kamarádku, myslí si, že to, co říkám, je pravda. Tak zase ahoj příští rok. To je náhodou hezký. Zajímavé. Náhodou moc hezký. Mě by zajímalo, kde je teda ta kamarádka. Jo, tak to taky nevím. To taky se možná dozvíme příští rok. A dík příští rok. Jo, takhle, no pravda. Ano, to napsala, příští rok. Máme tady dokonce i vánoční outfity, tenhle ten, co mám já na sobě, je z minulého roku a Iris říkala, že tenhle ten rok jsou hezčí, musí se nechat, jsou opravdu hezčí a jako říkám si, jestli si mám pořídit ten červený anebo ten zelený. Co si budem, mám ráda obě dvě barvy, obě dvě varianty vypadají velice dobře, takže nevím. To je špatný. To je špatný, ale to se možná dozvíme v příštím videjku, protože příští videjko to budu mít. Já doufám, že se vám to líbilo, užijte si Vánoce, doufám, že ho budete mít bohatý, i kdyby ne, tak večeře určitě byla skvělá, na to se těšíme i my s Vendou, řekla bych, že i Iris. A uvidíme se zítra. A samozřejmě do konce roku opět taky. Mějte se krásně a čus. Čus. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se krásně a dobrou. Dobrou. Já teďka jsem taky říkala, tyhle to...